vítajte v Karma klube. Rada by som vám predstavila jednu zo svojich najlepších kamošiek, Luciu, alebo Elisiu. A chceli by sme sa dnes pozrieť na to, čo sa dialo v jej kreatívnom procese predtým, než začala pracovať so svojimi klientmi, než si vytvorila webovky a začala malovať so svojimi klientmi nádherné obrazy. A pozrieť sa, že čo tam je ešte dodnes. To, čo tam bolo predtým, alebo ako sa to celé premieňalo. Myslíš teda, máš na mysli vlastně jako vůbec ten kreativní proces, jak probíhá a jaký jsou takový charakteristický prvky toho procesu a zároveň výzvy třeba, s kterými se člověk běžně jako nesetkává. A ta kreativita pro mě byla úplně něco novýho, protože já původně jsem spíš jako by byla vědecky zaměřená nebo založená a prošla jsem takový jako standardní vzdělání alma mater Karlovkou, kterou prostě já to zbožňuju a mám k tomu ohromnou úctu a poznání a vlastně vědce nebo lidi, kteří byli uznávaní a něco objevili, tak jsem vždycky obdivovala. A je to nebo je to úplně jiná cesta, jako jít tím poznáním, který je vlastně už prokopaný a učím se něco, co už objevili lidi přede mnou. A je jako ohromný rozdíl v tom objevovat něco pro sebe úplně novýho. Což vlastně jako vnímám jako to umění. Jo? A umění není jenom jako umění, jako něco psát nebo dělat malby nebo obrazy nebo tvořit, ale obecně vlastně vytvářet si něco, co je naše. Něco, co je autentický, něco, co jde z nás, z té naší prapodstaty, z nějaké naší esence. A cítíš, že sa tam niečo naozaj stalo prelomové, že sa niečo zmenilo v tom, ako si vnímala seba a svoju tvorbu predtým, než si s tým začala, alebo než si sa vôbec stretla aj s umelcovou cestou, ktorá, ako viem, bola súčasťou toho procesu. A ako to máš teraz? Tam výrazný bylo to, že mě už vlastně přestalo naplňovat, nebo už jsem měla pocit, že ta cesta, kterou jsem šla do té doby, mi nic vlastně moc nedává. Není to nic nového pro mě. A ta kreativita se mi otevřela vlastně úplně poprvé o covid, kdy já vlastně jsem si říkala, že tak co budu dělat. Standardní věci jako četba nebo to, co už jsem jako byla zvyklá dělat, mě nebavilo. A já nejsem zrovna depkař, že bych se nějak jako, anebo neumím se ani nudit. Tak vlastně mi přišlo poprvé, že bych si mohla jako namalovat nějaký obraz. A to bylo pro mě hrozně jako objevný, protože já vlastně měla pocit, že nikdy jsem nic nevytvořila, nebo že tahle cesta, že vlastně jsem to nikdy nedělala, takže vlastně i ty věci, které máme pocit, že nikdy jsme nedělali, nebo že jsou pro nás úplně jako, že co já budu kreslit, tak vlastně jít to vyzkoušet a vlastně je to taková cesta jako objevu novýho, nepoznaného i v nás. Jo? A co je teda důležitý asi v té cestě je to, že se tam člověk pracuje s řadou různých emocí na té cestě, a které jsou v nás poměrně hluboce někde ukotvený a zpočátku s tím rozhodně bude souviset i stud nebo odpor. Jo, že vlastně kdyby tam nebyla u mě tak silná ta vnitřní motivace a nějaká vnitřní touha větší než tyhle zábrany, tak bych řekla, že to asi možná neobjevím. A mám pocit, že s tím by se mohlo setkat jako vícero z nás. Takže i tam, kde v nějakém kreativním procesu je nějaký odpor nebo stud nebo různé diskomfortní jako pocity, tak i to je součást toho procesu a to k tomu zpočátku velmi výrazně jako patří. A keď hovoríš o týchto emóciách, vnímaš ich skôr, keď prezentuješ s tým dielom niekomu, alebo keď s tým pracuješ, alebo predtým, než vôbec ideš do toho? U mě to bylo tak, že když vůbec jsem začala ten obraz nějak tvořit, jo, tak vlastně zpočátku, jak jsme zvyklí, že víme, co děláme, nebo je tam nějaká kontrola, tak tady to vůbec neplatí. Tady platí úplně jako jiný zákonitosti a vlastně zpočátku ta hlava se s tím jako pere, protože není na to zvyklá a vlastně se bojíme to pustit, protože si říkám,
ježiš, co z toho bude, jo, a snaží se to člověk někde zachraňovat a je tam taková i jako úzkost z toho, jak to jako dopadne, jako vlastně trochu stlak na ten jako výsledek, což je u té cesty, té kreativity zase úplně, nebo já to tak vnímám úplně jiný, protože tam nikdy nevíte, jak to dopadne. A v tom je vlastně to umění nebo ta krása, že to přinese něco úplně novýho. A já si pamatuju ten svůj první obraz, který jsem vylila. Tak já vlastně to mám ještě propojený s tím, že se mi to hodně propojilo s nějakým duchovním poznáním. Takže jedna věc je, že ten výstup z toho díla je takovej, že to, co jako je vidět a zatím jsou nějaký energetický a duchovní věci, které vidět nejsou, ale vlastně v tom obrazu jako pracujou, nebo se tam jako vyjevujou. Ale ten první obraz, já jsem třeba 2 dny se bála někomu ukázat, že to je hrozný a vlastně jsem se strašně styděla, že to je, že vlastně co to je za umění, že se mi to vlastně vůbec nelíbí. A pak jsem to poslala takhle pár svým nejbližším lidem a ty to vlastně úplně, jako ta reakce na to byla nadstandardní, bych řekla, jo? Že vlastně já se za to cítila špatně, když to ty blízký lidi a ty udělali wow, všimore, co to je, to je úžasný prostě, jo? Že i jako tam vnímali nejenom sílu toho plátna, ale i sílu té energie, která z toho jako vychází. Jo? A to se vlastně u těch svých obrazů často s tím jako setkávám, že to energeticky je prostě šupa. Když to je pro toho konkrétního člověka, tak je to hodně silná jako reakce na ten obraz. A vieš iba trochu popísať pre ľudí, ktorí ťa vidia prvýkrát, iba v pár vetách, ako tvorí s ľuďmi takýto obraz dnes? Tak ty lidi se mě většinou najdou sami ve své podstatě, nebo někde se o mě dozví, nebo většinou třeba na doporučení to tak bývalo, teď je to trošku jako jinak, že mě ty lidi vyhledávají ještě přes jiný zdroje. A přichází za mnou vlastně s nějakým svým konkrétním tématem. Buď to se to týká jakoby jejich nějaký prapodstaty a toho, že chtějí se o sobě i něco dozvědět, protože já vlastně původně jsem jako vystudovala vlastně jako farmacii, navíc potom jsem začala dělat jako osobní rozvoj, zajímá mě psychologie, zajímá mě nějaký mystický poznání, duchovnost, spiritualita, to mě zajímá vlastně od živa. A to se všechno propisuje jako do těch obrazů, takže já si toho člověka jako kdyby navnímám, potom když přijde, tak si spolu tak hodinku třeba povídáme o tom, co vlastně řeší aktuálně ve svém životě a buď to je to něco, co se chce dozvědět o sobě sám v rámci toho procesu, anebo se chce dozvědět o nějakém svém tématu, o nějakém vztahu nebo o něčem. A takže dost věcí se vlastně i v rámci té jako práce v osobním rozvoji nadstandard toho obrazu ukáže už v průběhu toho, co ten obraz vytváříme nebo malujeme, nebo se na to chystáme. A druhá část přichází, když ten obraz vlastně je na světě a něco jako odhaluje. Ja teraz ukážem do záberu obraz, ktorý som robila s Luciou ja. Ešte prvýkrát predtým, než som bola tehotná, tak je veľmi zaujímavé, že ona to nevedela, ale na tom obraze na to prišla vlastne, že to cítila v priestore a povedala mi teraz, že úplne si pamätám. To bolo naozaj neskutočné pre mňa, lebo ja som vnútri tak veľmi smiala na tom, že ako to môže vedieť, že tam prišla moja malá dcerka do toho obrazu. A v podstate to bolo fascinujúce. Aj to, že ten prvý obraz vyzerá úplne inak ako tá technika, keď tie obrazy vylievaš teraz. Teraz ukážem ten druhý obraz, ktorý sme spolu robili. A naozaj je to intenzívny proces a je to veľmi krásne, že na konci máš ten produkt. Takže teraz tu robíme reklamu na tie obrazy, ale ono sa to týka tej témy, do ktorej sme išli, do tej kreativity. Že tie prvé hovoríš, že si sa bála niekomu vôbec ukázať 2 dní, ale začala si so svojimi blízkymi. A to väčšinou aj v tom kreatívnom procese tak je, a aj keď človek robí umelcovú cestu a pracuje na sebe v tomto ohľade, tak je tam tiež taká rada, že je dobré si naozaj udržiavať okolo seba len okruh ľudí, ktorými dôverujeme a ktorí nám dajú keď nám dajú nejakú kritiku, tak je konštruktívna. A že rozdiel medzi konštruktívnou kritikou a dobrou a tou
zlou, toxickou kritikou je taký, že keď vám niekto dá konštruktívnu, tak odchádzate s nejakým pocitom, že je to dobré, že je to v poriadku, že dokážem to spracovať, nejak stráviť, čo mi ten druhý povedal, aj keď neodpadol z toho a nesadol si hneď na a vlastně nás to jako posune. Jo, jako vlastně je to vlastně kritika v rámci jako podpory. Jo, když to, a zpočátku taky bych chtěla říct, že vlastně v rámci toho kreativního procesu, ať už vytvářím cokoliv, vlastně stránky, obrazy nebo vlastně nový druh podnikání, tak je nesmírně důležitý, je to velmi křehký na začátku. Je to velmi křehký, člověk si nevěří a než dospěje do nějakého bodu, kde už sám nachází nějakou v tom aspoň malinkou jistotu, tak je opravdu důležitý se obklopovat lidma, který nás podporují. A zpočátku vlastně vůbec nekritizují, protože ta kritika tam může napáchat hodně jako bloků, jo? Že tam ty bloky sami od sebe jsou, ale vlastně je to, jak když klíčí semínko. A prostě někdo přijde a vlastně zašlape to, jo? Že, a nemyslí to třeba ani zle, jo? Ono vlastně v rámci i té umělcově cesty tam potom je jedno takovéto cvičení na jako setkávání se s těma, jak se jim říká, poděsové, že vlastně že člověk má nějaký kreativní potenciál a chce něco jako vytvářet, tak se často děje to, že vlastně tam má nějaké jako bloky nebo přesvědčení z rodového systému a tak dále. S čím s těma rodovýma linkama vlastně já taky strašně ráda pracuju, protože tam je toho hodně, co přebíráme a už nám dávno jako neslouží. Jako dovedlo nás to k tomu přežít až doteď a bylo to vlastně úspěšný a konstruktivní, ale teď už se potřebujeme rozhodovat o tom, nakolik to ještě je konstruktivní a nakolik nám to už jako neslouží, protože už to přežilo tu dobu. Jo. Ale chtěla jsem k tomu říct, že ten zablokovaný člověk si častokrát, aby zůstal zablokovaný, protože je to bezpečnější, protože je to známý, tak si vlastně jako často děje to, že obklopují se lidma, který vlastně ho v tom trošku jako podrážejí, nebo vlastně ho od toho odrazujou, nebo ho nadměrně kritizujou. A to je hodně bolestivý a je to hodně citlivý. Jo? A ten, kdo podle mě ten kreativní proces jako nezažil nebo ho nezná, tak se to i strašně špatně chápe těm lidem, kteří to nepoznali. Jo? Takže vlastně asi je to o nějaký osobní zodpovědnosti každého z nás, uvědomit si, že prostě teď je tady pro mě něco, co je citlivý, co je úplně nový a já se tím potřebuji vybírat si vlastně konkrétně ty lidi, kterým se můžu se na ně s důvěrou obrátit nebo můžu vlastně vnímat, že oni to jako ještě přiživí nebo trošku mi pomůžou nebo to přijmou a podpoří mě. Jo? A to je v tom prvopočátku toho procesu jako důležitý, protože jde to pak rychlejš. On to člověk zvládne i sám, ale myslím si, že tam je potřeba mít kolem sebe ty správný lidi. Jo? V tom v dalším jako progresu pak už to tam tolik nevadí. Protože tam už si člověk najde nějakou hodnotu v tom, nebo už ví, co dělá, už je mu to jasnější, už má nějaký jako aspoň základní sebevědomí, takže tam už se dokáže toho jako zastat sám sebe, toho, co tam jako se děje, ale ze začátku to nedovede, protože on sám to jako neví. A ze začátku je ten proces, až bych řekla, děsivý místy. Ale dnes už to vnímáš jinak, je to tak? Takže vieš to nejak pomenovať? Jako dá sa to, že čo sa zmenilo? Alebo niečo, z čoho si môžu ľudia, ktorí to počúvajú, niečo zobrať? Je to krásný. A je to individuální a je to naplňující, jako hodně naplňující, protože najednou je to něco, co je jakoby vaše. Něco, co je jako jenom moje, něco, co jsem vytvořil já a co mi vlastně nikdo nikdy neveme, protože to jsem já. Jo? A je to jako obrovsky záživná cesta, která je plná nepoznanýho a v tom je to vlastně krásný. Jo? A je to o té cestě, není to už tak o tom výsledku, ale je to o té cestě, kde jako občas člověk se neví, jak co dopadne a jako je to úplně nový a to je na tom to krásný a hluboký. No, je to taková jako cesta do pravdy sebe sama.
A keď sa pozrieš aj na ten proces treba robenia svojich weboviek, alebo to, čo si vytvorila ešte okrem toho, že si začala malovať s ľuďmi tie obrazy alebo robiť s nimi terapiu, tak tiež tam vidíš, akoby ešte aj dnes si povieš, nie je to také presne, ako by som si predstavovala, alebo vnímaš tam naozaj aj, ako sa vzťahuješ tej svojej práci, ako je v tom nejaký rozdiel v tom vnútornom kritikovi, ktorého si tam mala predtým a dnes? Alebo je tam niečo repetitívne, vieš, aby si ľudia nemysleli, že dostanú, že teraz áno, robím si umelcovú cestu a to je tá zázračná formulka, alebo akékoľvek iné sú coachingy, stratégie, vieš čo, máš toho 1000. A zrazu to je tá pirulka, ktorá ma vylieči a už sa nikdy nebudem hodnotiť, zrazu proste ma osvietí, budem ako guru a proste všetko už budem zvládať perfektne. Lebo z mojej skúsenosti to tak úplne nie je, že je to stále živý proces. Ale som zvedavá na teba, že či je v tomto vnímaš niečo zásadné, že keď hodnotíš svoju prácu dnes, tak... Ne, vnímám, že je to pořád objevná cesta. Je to prostě pořád cesta o mě samotný. Ale mně se na tom vlastně daleko víc líbí, protože já to už umím mně se vlastně líbí, že tam se rozdmíchá taková vášeň, že prostě wow, a co teda přijde zase? Jako co bude zase? Jako, že už tam není ten strach nahradila jako touha po nějakým novým poznání. Jo? Že zpočátku z toho vznikl jako v rámci toho osobního rozvoje, co jsem dělala, tak vlastně webovky, krásný, jo. A potom z toho vznikla ta jako obrazy a ještě, když se takhle člověk už dívá na nějakou tu svoji cestu zpátky a ohlídne se, tak dneska vidím vlastně ten progres, nebo ten vývoj, jo. Takže já už dnes to vidím, že to umím vyhodnotit z toho, kde jsem dneska, kde jsem začínala a i vidím ten vývoj těch obrazů třeba, jo? Tam je to jasně vidět, že ty obrazy dneska mají úplně ještě jako kvalitu jinde, než třeba ty počátečnický, jo? Že vidím, že se to jako vyvíjí a vlastně to úžasné na tom je, že se to bude vyvíjet dál, když to budu dělat, jo? Že jenom jde o to jako dělat, což vlastně i s lidma, s kterýma pracuju v rámci jako osobního rozvoje a vlastně dělám nějaký energetický, jako má to energetický přesah, tak mě to baví to objevovat, protože jako se tam pokaždý ukáže něco novýho, něco, co už nejde vyčíst někde z knih, nebo pak si to třeba jdu někde dohledat, jo? Ale protože já to mám ráda jako v propojení s nějakým konkrétním výsledkem nebo výstupem, že ty lidi vidím, že se někam posunuli směrem, kde chtěli být, jo? Nebo kde jim to přineslo nějaký benefit. A to je na tom to hezký, že vlastně se tam pokaždý ukáže něco, co je nečekaný, ale zároveň to má jako obrovskou hodnotu. Když jenom trošku dokážem poodstoupit a mít jako otevřenou hlavu a vnímat, že aha, tak aha. A nesoudit to tím kritikem, nezavírat to vlastně. Jo. Je to takový to, jak se říká, to thinking out of the box, jo? Že vlastně nejsme v té krabičce, kde všechno už známe a máme to nějak načtený a máme na to nějaký názor. Protože ten názor se vlastně vyvíjí, jako my se vyvíjíme celý život. Vlastně. Ďakujem za toto, to je super a mne veľmi pomohlo, keď sme mali my spolu session a mala som tam taký moment, kedy som si uvedomila, že je naozaj dobre za sebou niečo vidieť, niečo za sebou nechať. A to je tiež v tej tvorbe, na jednej strane je to tricky, pretože keď si uvedomíme, že niekedy niečo vytvorím a potom si to skritizujem, ale zároveň sa to mení, treba si to prečítam za 2 týždne a zrazu sa mi to páči, alebo sa mi páči kúsok z toho a ten zvyšok prepíšem, ale už je niečo vidieť, že už o tom iba nerozprávam a nerozmýšľam nad tým a nepripravujem sa na to strašne. To je nějaký outcome zatím. Áno, ale že je tam vidět ten produkt a to je super. No, já mám pocit, že potom vlastně, jako, že se ta tvorba proměňuje v průběhu času a zpočátku je to křehký a vlastně člověk ani neví, jako to prostě je jenom jako objevování. Ale později vlastně už tam může, jako je tam i zdravá ta kritika, jo? Že ve chvíli, kdy potom už něco jako napíšu, tak má člověk takovou tu svoji subjektivní slepotu, jo? Takže vlastně ono pak už je dobrý jako jít za lidma, který nejenom, že to jako pochválí, ale na druhé straně právě já mám potom už i ráda jako práci s lidma, který mají nějaký top hodnoty třeba
a mají za nimi něco vidět i v té realitě, protože těch se potom taky ptám, jako, co si o tom myslí, protože já potom už to lícuju se svýma hodnotama, vlastně s tím, jak to dílo chci, aby jako vypadalo, jo? Že prostě ať už v medicíně nebo v nějakém tom energetickém léčení nebo v obrazech, tak prostě jde to pořád zase s náma s nějakou naší kvalitou. Takže jako když si chci udržet tu kvalitu, tak já tam potřebuju i ten, jako, bych to řekla, teď mi tam jde slovo jako nehostinný názor, který mě prostě jako nějakým způsobem může třeba i zasáhnout a donutí mě to zase o sobě přemýšlet a zase jako pracovat na sobě dál. Ale ten názor jako nemůžu vyhledávat v těch prvopočátcích, protože tam mě to rozbije úplně, tam mě to roztříská, vlastně mi to veme ten entuziasmus do toho a naruší mi to nějaký jako sebevědomí, který tam v tu chvíli ještě není. Mm-hmm. Ale potom jako v té fázi dál už zase je to zdraví, jo? Když člověk chce vytvářet něco kvalitního, něco, co má nějakou hodnotu. OK, na tomto by som sa ešte rada zastavila, pretože ako sme hovorili predtým, máš tú toxickú kritiku, keď ti je potom úplne nepríjemné, keď ti niekto tam niečo napáli, napríklad toto je strašne od veci, alebo toto čo robíš, že to nechápem, to nie je nič pre mňa, alebo ešte horšie možno, nemôžeš tu ľuďom hovoriť, že každý môže byť umelec, to je nezmysel, proste niektoré veci nie sú umenie a je to totálny priemer a dneska sa ľudia poserú z hociakého priemeru a tak ďalej. Ale v nejakom bode hovorí, že to zvládneme a že nás to môže dokonca posunúť. Tak vieš mi povedať v čom, alebo... No, jako ve chvíli, kdy člověk, a to je taky jako nějaká práce v rámci toho osobního rozvoje, sebevědomí. Mm-hmm. Ve chvíli, kdy najdu už jako nějaký zdravý sebevědomí, kdy už jako kdyby tam jsou takový ty hluboký rány, no, prostě ledas kde, jako zaléčený vlastně, tak v tu chvíli nás ta kritika jako nerozbije, protože já už potom se umím zastat, jako ať už toho, co vytvářím, nebo sám sebe. Prostě už dokážu argumentovat, už dokážu jakoby si vyhodnotit, co je vlastně moje a co je projekce toho člověka. A tohle potom už jako jsem schopná na základě té jako kritiky vlastně vyhodnocovat. A já zrovna jsem třeba člověk, který potom jde a ptá se lidí, kterým já zase důvěřuju. Jejichž názoru věřím ve chvíli, kdy to se nám děje všem, že prostě občas se zpochybníme, nebo je to pro nás těžké, nebo nemáme náhled, ale v tu chvíli je dobrý být obklopený lidma, kterým důvěřuju, který jsou mentoři, nebo jsou to lidi, kterých si vážím. A těch se na to zeptám a vlastně ten jejich názor potom jako jsem schopná implementovat, protože jsem si vědomá toho, že někde můžeme zajít do nějakých svých koleček, který nevidíme a to je těžké z toho vystupovat, ale zároveň potom třeba to vůbec není naše. Mm-hmm. Jo, a to se často děje, že potom, když člověk začíná být vidět nebo začíná mít nějaký úspěch, jako já si vždycky vybavím takový ten výstup toho Leonarda DiCapria z toho filmu. For all my haters more will become. Že prostě my se tady taky pohybujeme jako v prostředí, kde to spouští určitý závisti a nějaký projekce jako lidí, což je častý a tohle se potřebujeme podle mě jako učit s tím zacházet. Takže je rozdíl, jestli začínáme a trošku se jako léčím, nebo potom jestli se učím něco, co jako funguje a co nefunguje, že tam se taky jako hledám, anebo jestli pak už jakoby do nějakého levelu jako mistrovství, kde už prostě jako vím, co dělám, vím, co chci dělat a prostě už se tím nenechám zastavit. Jako. Protože aj tak na konci dňa je najdôležitejšie, že tvoríme a robíme niečo, čo je pre nás dôležité, že v podstate spoznávame akoby sami seba, než to, že sa snažíme zavďačiť všetkým, lebo ja myslím, že toto je často to, čo veľa ľudí podkope na začiatku toho procesu. Že ani nezačnú, pretože Ježiš, čo keď sa to nebude páčiť susede, alebo mojej mame, alebo... A to si taky všímám vlastně v rámci jako práce s lidma, v rámci osobního rozvoje, že často máme jako lidi trošku problém rozlišovat jako vztahy, jo, a vlastně jako obklopovat se zdravýma vztahama, jo, a vlastně jako a umět rozlišit, že kdo je pro nás vlastně ten důležitý prvek v těch vztazích a kdo zase jako umět odlišit taky to zrno od plev, jo, kdo je vlastně v rámci toho našeho nejbližšího cyklu nebo jo, jako nejbližší bublinky
kdo je pro nás důležitý, kde potřebuji s těma vztahama zacházet úplně jinak, než potom s lidma, s kterýma to vlastně až na tom tolik jako nezáleží, záleží na tom, aby jsme k sobě byli nějak úctiví a třeba jako vyšli nějak i jako v rámci nějaké komunity dobře, ale je diametrální rozdíl mezi komunitou, která je nám vzdálená a těma nejbližšíma vazbama. A já hodně často si jako uvědomuju nebo narážím na to s lidma, že je to dost jako přetočený, že lidi neví, jako neumějí vytvářet zdravý vztahy, protože nemají třeba zdravý vztah k sobě, jo, že musí se tam vyléčit určitý jako věci. A ty vztahy jsou vlastně jako životní motor náš, jo, potom, že to nás nakopává, to nám dává jako smysl života kolikrát, jo. Ale musíme vědět, který ty vztahy, na co máme kapacitu a který jsou ty nejdůležitější, který chci vlastně vyživovat energii časem a dávat tomu důležitost a pak na kterých vlastně jako záleží, ale si v podstatě ne tolik. A to je podstatný, jo. Mám pocit, že tak nějak vidím to, že ty lidi, že pro lidi obecně je někdy těžký to jako vnímat, jo. A zase teda prichádzame k tomu, že keď začneme niečo tvoriť, tak máme v svojom okolí niektorých ľudí, ktorí budú nápomocní a potom tí ostatní, ktorí naozaj nás môžu, aj keď treba podvedome nejak podkopnúť. A toto je dôležité, pretože my nevieme, ktorí to sú, kým nezačneme. Alebo možno vieme, ale... Tak ze začátku si myslím i v rámci té umělcovy cesty, že je nejdůležitější jako tam i v rámci těch jako toho deníku, co se tam píše, nebo těch ranních stránek, tak vlastně být sám ze sebou. A pak až teprve vlastně ve chvíli, kdy se tam začnou určitý věci jako otvírat a objevovat a tak dál, tak až potom nás to dovede vlastně k nějakému svěřování se třeba někomu jako jinému. Nebo druhým. A tam je dobrý si udělat takový fakt, jak kdyby nakreslit si nějaký i pomyslný jako kolečko nebo nakreslit si na papír kruh. A myslím, že jedno z těch cvičení na to je vlastně dělaný a je to, jako když to člověk pragmaticky uchopí a jde to dělat jako reálně, tak vlastně je to ohromně hodnotný v té praxi, když to potom dělám, protože já si do toho kruhu dovnitřního vlastně zapisuju, kde mě to vlastně podporuje, nebo kde mám nějakou důvěru, jo, těch lidí a kde za mnou ty lidi stojí. A pak zase zároveň mám lidi, kteří mě nadměrně třeba kritizují nebo mají ohromný nároky, který v tu chvíli mě vlastně jako můžu zastavit. Jo. A ten kruh vlastně pomůže. Dost výrazně. Jo. A ten taky je dobrý, aby lidi věděli, že ať už vytvářím cokoliv, že to není jenom o čemkoliv, co se týče umění, jo? Že to je vlastně umění života, že to je o tom, co já chci vytvořit. Jo? To moje dílo, ale to může být i, že třeba dobře vařím, jo? Nebo jezdím na koni, já osobně, jo? Že vlastně je to cokoliv, co je nový, co si chci vytvořit pro sebe nově. A vlastně zpočátku, že ten proces má určitý křivky, jo? Že vlastně zpočátku je to křehoučký a nevím, pak vlastně získám nějaký sebevědomí, takže jdu nahoru a pak už zase se dostávám do nějaký linky, kde už to znám, kde už mi to nic moc nedává a tam zase přichází přehodnocení a zase buď to teda rozvinu někam jinam, nebo začnu něco nového, jo? Že prostě je to vlastně i ten proces má nějaký zákonitosti, který by ty lidi, nebo který by bylo hodnotný vědět třeba, jo? A je dobrý potom si umět rozlišit, v jakém fázi toho cyklu zrovna jsem. Mm-hmm. Tak, a keby sme to mali nejak zosumarizovať, to, o čom sme hovorili, čo je podľa teba naozaj dôležité vypichnúť v tom kreatívnom procese, keď či už človek začne robiť umelcovú cestu, alebo začne pracovať so svojou kreativitou, kebyže máš vypichnúť 3 veci, alebo 3 body, na čo si má človek dať pozor. Já bych to právě otočila tak, že ne dávat pozor, ale rozvíjet a vlastně otvírat se. Takže zpočátku prostě nebránit se emocím nebo prožitkům, který můžou být i jako dost výrazně silný a všechno to až občas zamává. Za druhý bych řekla, že spíš buď jít víc do toho, anebo naopak si jako odstoupit o krok a udělat si takový nadhled vlastně, co se jako děje, trošku se v tom jako poorientovat a nezastavovat.
A nezastavovať. OK, ďakujem krásne, budem sa tešiť na ďalší rozhovor a ďakujem, že ste nás počúvali. Ďakujem.